see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad, after her there ain't no coming back, wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees, my imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees, I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist, and we tearing down this place, off the liquor that we chase, got some needles to the face, baby I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything. Everything just fade away, cause she's like sex, drugs, cocaine, vice, so insane, jealous of the clothing that she wears up on a tight frame, all game, no shame, baby came here to play, I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Tak, nahrává to. Přátelé, koukněte. Mám vyloženo. Tadyhle v těch místech je normálně voda. Teď jsem už 5 metrů pod úrovní vody na Orlíku. Tady mám loď. Mám jí naloženou. Dneska jí mám fakt zase naloženou. Krmení ho nemám tolik. Mám 5 kg whitehamru, 5 kg redhamru, ale mám 50 kg pšenice a asi tak. A dejme tomu 15 kg pelet. No. Teď jenom rozhodnutí, jet nahoru nebo jet dolů. To prostě je alfa omega. Já to cítím tamhle nahoru, takže se tam teď určitě pojedu podívat. Když se mi to bude líbit, tak tam zůstanu. Když se mi to líbit nebude, tak přejedu. Klasika, ne? No takže začíná výprava, já vám k tomu něco řeknu, ale až potom. Teď jdu uklidit auto. Tak přátelé, ještě než odjedu, tak vám ukážu, tady mám plyšáka pro štěstí. Takže ten mě bude provázet na této výpravě, musel jsem si ho vzít, byla to podmínka. Tak Jenny, pojď tady na místo, pojď. Hop, dělej. Hop, hop, dělej. Hop, pojď na místo tady. Tak, sedni si. Tak, sedni si hezky. Tak, hodná, no. Tady budeš operovat, jo? Tak, ty budeš operovat tady. Já budu operovat tady. No. Koukněte. Tak. Tak, no. A to je všechno. Teď to jdu nastartovat a vyrážíme směr. Nejlepší místo na Orlíku, ne? To je jasný. Tak motor chytnul na druhý naškubnutí. Ten motor má něco na to už. Chtěl hned. No a vyrážíme, přátelé, vyrážíme. Vyrážíme. Tak, klasický Eni postoj. To všichni už znáte z mých předešlých videí. Eni to tam čekuje na špičce. Nemáme velký ponor, je to dobrý, dal jsem to docela rozumně, jsem to vyvážil tu loď. Není to zlý. Můžu jí prdět i na čtvrt plynu. Jo, naloženej je to celkem problém jet rychle, protože stříká voda úplně všude. Jo, rybáři tu jsou nějaký, ale není to zlý. Tak uvidíme na těch horkých místech, jak bude plno a tak. Tak čau. Tak ahoj přátelé, já vás zdravím. Zdravím vás. Dneska máme první ráno od vody.
Včera už jsem nic netočil, protože jsem dělal docela dlouhý stream a pak jsem měl plný ruce práce s přípravou všeho ještě na večer a tak. Abych vám jako řekl, co jsem do rána chytil, nebo jak to tady vlastně probíhalo. Tak, když půjdu takhle, abyste viděli i moje pruty, tak tenhle ten levej prut mám na peletu a v 11 hodin před půlnocí jsem dostal záběr. Kapr tak 55, maximálně šupináč, maximálně 3 kila, malej kapřík. Tak jsem měl velkou radost, že se to povedlo, že přišel takhle brzy poměrně, že přišla ryba, i když byla menší, ale měl jsem z toho fakt radost. A říkal jsem si, že to asi bude dobrý. Ale můžu říct, že od té doby to mlčí. Takže od té doby nic, jenom to prostě převážím po 4 hodinách. No a tadyhle na tom prutu, to je můj pravý prut, tak na tom mám 2 20 Whitehammer. Tady mám v kýbli, to můžete vidět. Mám tam i Redhammer s tím krmím. Nahážu tam jednou za 4, jednou za 5 hodin, jak se mi to povede. Tam nahážu hrstku koulí. Pravidelně, aby tam pořád něco bylo. Ráno jsem dostal 3 záběry. Ani jeden jsem nesek. Prostě říkám, ty krásko. Ani jeden prostě, jo. Prostě říkám divný. Tak jsem jako ještě měl pochybnosti s háčkem, tak jsem ještě dobrousil háček. Pak jsem dostal další záběr a byl to malej kapřík. Měl tak s bídou 30. Jo, ale to, co bylo předtím, ty záběry, vážně nevím. Jedna byla pěkná jízda, ale prostě než jsem vstal z lehátka, to bylo 3 vteřiny, tak prostě už tam ryba nebyla. Takže to se stalo vlastně do rána. Teďko je nějakých necelých 8 hodin ráno. Mě čeká snídaně, něco si asi uvařím, nebo si možná vemu, já mám ještě nějaký jogurt, tak aby se to neskazilo, bude slunečno. Prakticky to vypadá, že mi sem celý den bude svítit sluníčko, což není úplně ideální. Může se stát, že si přestěhuju věci o něco vejš, kde jsou tady stromy a schovám se pod ty stromy. Tak, tam ještě takhle. Jinak musím teda říct, že ještě co mám tamhle ve vodě, tak je pytel s pšenicí 50 kg. Mám ho tam od včera namočený a jenom ho posouvám. Furt ho jenom posouvám. Upouštěj raketu, docela dost upouštěj. Ale můžu říct, že noc, to byl koncert, přátelé. Tady bylo takovej chryb. Tady je takovej chryb. Já nevím, proč neberou, jo, ale prostě tady je hrozně moc ryb, ale strašně. A no, ani jsem nemohl spát, jak se to tady mlátilo prostě všude. No a tak jako prostě čekám, že opravdu to bude třeba chvilku trvat. Ještě co chci udělat, tak si vemu mobil, vlastně takový echolot, aplikaci Fishing Deeper. Vemu Deeper a projedu si tady řeku, protože jsou tady zajímavý místa. A neznamená, že ten pravý prut tadyhle odhazuju kousek, myslím si, že to padá zhruba do 4 metrů. Ale neznamená, že to tam musím odchytávat pořád, chci to jenom zkoušet, ale když chci si najít lepší místo a i kdybych si to tam měl zavážet na přesnost, třeba na GPS bod, což je taky super, tak to prostě budu dělat. A no, uvidíme, prostě nemůžu zatím nic hodnotit. Jsem tu 12 hodin cca. Povedly se vlastně 2 ryby na břehu a nějaký 3 záběry jsou pase, jo, takže myslím si, že by se to mohlo rozjet každou chvíli. Teď jsem tam převez nový palety. Tadyhle mám přehozíno, zkontrolováno. Dávám to ještě do pasty, do obalovačky. Tak uvidíme, no. Takže já se přihlásím nejspíš až s rybou. Teda doufám, že s nějakou lepší. A
Jestli něco uvařím, tak spíš asi až zítra. A ono to spíš vypadá, že budu pouštět nějaký stream, že si spíš užijete streamy. Takže to asi budu brát přes ty streamy, protože energie mám dost, data mám, takže je to všechno tak nějak v pohodě. No, tak já se ještě ozvu. Přátelé, netvrdím, že to bude velká ryba, ale co se mně stalo, ne? Já říkám, jdu si přehodit prut, dal jsem si, mám tam dvě koule Whitehammerů a říkám, jdu to přehodit a já koukám na swinger a swinger mi takhle lítá nahoru, dolů a já jsem si nedal vlase z dohlásiče. Tyjo, ta voda klesá pěkně, tyjo. Mazec. Nebude velký, ale už bude lepší, no. A to jsem si teďkom připravil montáž, kterou jsem používal na Amury s malinkým háčkem a jednou kuličkou, že tam dám. Tyvo, ale on nebude malej, tyvo. Tyvo, on nebude nejmenší. Možná. Ty krásko, buví, jak dlouho tam byl, já jsem prostě neměl to oné. Lisec to je bývá. A je malej. Tak jako, když už to tu takhle mám, tak vám ho ukážu. Ježišmarja, to se tady zaplet. Zaplet jsem se, ty vole. Dobrý. A když už ho tu mám, když už jsem vám pustil ten souboj, tak vám pustím i tohle. No prostě, co vám mám povídat? Člověk se snaží chytit ryby a nedá si vlase z dohlásiče. To je hezký. A jo, tak liseček, no. Hezký. Koukněte na něj. Nasál to, no, buví jak tam byl dlouho, asi dlouho ne, já to tam zase dlouho nemám. Jo, už vypad. Tak. A teďkon tam dám jinou montáž. A zase se mi to tam nechce dávat, když to teď na to přišlo. A uvidíme. Jdu opustit. Tak dobrý.
No a pokračujeme v krasojízdě. Přátelé, dostal jsem pěkný záběr z koryta a jedu pro rybu, protože já mám tady před sebou nějakou překážku. Přátelé, svatý Petr mě má rád. Tohle je ryba. Úplně hotovej. Není velká, ale je nádherná. Takže se máte na co těšit. Ty vole, no tak tohle jsem nečekal. Tohle jsem nečekal. Tohle ne. Úplně hotovej jsem z toho. Je teda obrovská škoda, že mu chybí šupiny, veliký šupiny. Ale přátelé, koukněte se, co se mi povedlo chytit. Jak nádhernýho kapra se mi teďkom podařilo vyndat z vody. Z koryta na dvě pelety. Krásně seklej. Montáž na slunce, na kapra. Ta moje oblíbená dlouhá montáž. Koukněte se na to, tyvo. Koukněte se na to, koukněte se na to, ty vole, koukněte se na to, šupinatej lisec, další šupinatej lisec. To je už možná můj čtvrtý nebo pátý šupinatej lisec v životě, nebo na orlíku, nebo jak to říct. Krásná ryba, bohužel. Bohužel po vytření je trošku zničená a je vidět, že má tady ty šrámy a má nějaký šupiny jakoby chybí šupiny. Je vidět, že už byla na prutě několikrát. Koukněte na to, to je nádhera, co? To je bomba. Naprostá bomba. Tak jo. Já ho vyfotím a pustím, no. Mám velikou radost, jako velikou. Přátelé, kapřík je vyfocený,
jdu ho vrátit tam, kam patří, protože kapřík patří do tohodle zeleného pekla. Kapříku, děkuju ti, že jsi byl tak krásný. Budu rád, když se spolu ještě setkáme a budeš třeba o 10 let starší. To by mě samotného zajímalo. Takže super. Paráda. Přátelé, je to neuvěřitelný, ale jako, že si vyvrtám peletu hned po tom kaprovi. A rozjel jsem mi druhý plus. Tak, když už to mám zaplít, mám to tady u podložky, tak vám ho ukážu, jo. No tak to je bomba, tyvo, takže nestíhám, já, dá se říct, že nestíhám. Jo, koukejte. Ty vole, proč, proč? Koukněte, jedna kulička Weidhammeru, krásně, a už to tam futrujou. Ale jelikož chytám asi na 4 metrech, je možný, že tam budou jenom menší ryby, jo? A nebo prostě tyhle ty dravý ryby, ty menší prostě jsou dravější. Já jsem ještě zmenšil montáž, dal jsem jenom jednu kuličku. A tak to vidíte. To je jako dobrý, ale akorát, že si potřebuji vyvrtat pelety, nemám to připravený. Přátelé, teď to vypadá na lepší rybu, na Weidhammer. A ještě jsem teďkon utrh peletu. Ale o něco jsem to tam uříz. Tohle by mohla být o něco lepší ryba. No, tak asi ne. Ale asi ne, klepe hlavu, ale prvotní tak byl pěkný. Krásně se ta bílá kulička odmačuje, takhle jsem to přesně chtěl. Krásně funguje, je to rychlejší rozpad, rychlejší braní ryb. Sice berou třeba menší, ale oni kdyby tam byli ty velký, tak nebojte se, že by to nevzal. Jo, oni tam prostě nejsou. Možná, že se stane, že to převezu úplně na jinou hloubku. Ale zatím to tam nechám. Tohle byl kapřík, tak pěta pádo, lisec, hezky bojovnej. Jdu to tam hodit. Tak přátelé. Já tady dělám stream a do toho mi zabral kapr. A do toho i točím video, takže já tady dělám 2 v 1, jo. Teďkon jako po delší době, teď to bylo delší dobu mrtvý, nepřišla žádná ryba, předtím přišly 3 malí, ale ty jsem ani neukazoval. A teď přišel takový jako taky malej, ale prostě lepší, bojoval hezky. Potěšil kluk jeden. Pěkný liseček, pěkný. Ježišmarja.
mu to nelíbí, no. To je jasný, že se mu to nelíbí. Je to na něj. No jo, už půjdeš, nebo? To víš, jo, tak mě zlej ještě. Tak, ještě jednou. Pěkná rybička, pěkná rybička. Tak. Jdu ho pustit. Ty krahoši, tohle je dvacka asi, nebo co, já nevím. Ty vole, to je mazec, ty vole, tohle je mazec. Kurva, teče mu krev, to mi štve teda. Ale jako extrémně mi to štve. Ty vole, takže háček už tu nemá. Ten už se mu vyn... Ty vole, ten se mu vypnul, tak to bylo dobrý, vole. Tak to je dobrý, jo. No, ty krásko. Přátelé, teď máme rybu jako tele. Jako tele. Jakože vážně. Jako tele. Tohle je ryba jako tele, ty vole. Tohle je ryba jako tele. Ty krásko. Kapříku, buď hodnej, ty vole, buď hodnej. Ty vole, já jsem tě snad už chytil, ty vole, ty máš vykulen oči zas. Ty vole, tebe já už jsem asi chytil, ty vole. Nebo já nevím. Ty vole, už je tak tohle je ryba. Vynulujem. Já vám říkám. Tady budou padat rekordy, vole. No, nebudou. Počkej. Vydrž. 20,5. Ty ve 20,5. 20,5 za sakem. Ty ve, to má pod 20. Přátelé, tato ryba má pod 20 kilo těsně. To je masakr.
je masakr. To je masakr. 20,5 kg. Aj, musím přehodit. Tyhle, v rychlosti vám ji ukážu. V rychlosti ji nadzvednu. To je hrozný monstrum. Tyhle, já toho kapra už určitě chytil, nebo ho znám. Tyhle, koukněte. Ty vole. Hoši, to je tělo, ty vole. To je tělo. 20,5 kg bez, teda se sakem. Mají po 20. Tak já jdu do vody, já budu zase zlitej, tyvo, no, nedá se svítit. Nedá se svítit. Nezájem, jdu do vody. Prostě jdu do vody s ním, tyvo. Jdu s ním do vody. Tak, já ho jdu dát do vody a jdu hned ho vyfotit ve vodě a pustím. Tak přátelé, trošku jsem fotil. Ty vole, ten kapr, ten mi dal, ty vole. Ten mi dal. Ale hele, jdu ho pustit. Nádherná ryba. Nádherná, jo. Nádherná ryba. To je dinosaurus, ty vole. To je dinosaurus. Tak pojď. Pojď. Díky moc, díky moc. Díky moc. Tak přátelé, nejdu vám ukázat rybu teďkon. Blíží se druhý večer mojí výpravy. Dneska můžu říct, že to byl poměrně úspěšný den. Ráno jsem chytil šupinatýho listce, teď večer jsem chytil kapra 18,70, nádherný, prostě nádherný. Zachytal jsem si na pravý prut, na Whitehammer, teď jsem tam na večer dal kapří bonbon, chytil jsem 3 kapry, o 2 jsem přišel. Taky to funguje perfektně, ale chytám z malý hloubky, je možné, že ta velká ryba tam přijede až za díl, uvidíme, budu to tam ještě vzejtra držet celý den a možná i pozejtří. Každopádně teďkon je ten večer a já si tady dělám takový ty zásadní věci, které potřebuju na večer. Loď připravit, podběrák, podložku, světla, váhu. Jo, dobíjel jsem všechno, kamera je dobitá, všechno je dobitý. Takže teď si jdu ještě vyvrtat pelety na večer, abych měl, kdyby náhodou ryby brali, tak ať udělám si jich aspoň 20 pelet si navrtám. Ať mám prostě, dávám po 2, takže ať mám aspoň na 10 záběrů, kdyby to náhodou přišlo. To se klidně může stát. Takže chci být připravený. No, začíná rybí koncert na hladině, neskutečné věci se tady odehrávají, ryby tu prostě jsou. Jsou tu a jsou opravdu všude, jo, ale většinou jsou od půlky dál. No, Ení jsem dal teďkom večeři, já jsem se taky najet, všechno cajk. Takže přátelé, tohle je pro tuto chvíli z dnešního dne všechno. A jestli přijde něco večer, tak už uvidíte jenom ryby, jenom prostě ryby uvidíte a pouštění ryb maximálně.
teďko neskutečně žerou komáři a tiplice. To je masakr, musel jsem si jít ty páky a budu sem se vzít i mikinu. No a uvidíme, co se povede. Já tomu večeru věřím. Věřím tomu. No. Tak jo, přátelé, mějte se, ahoj. Tak přátelé, já vás zdravím. Dneska, no ještě je noc, ale už je hodně brzy, už je hodně gránů. Dva záběry. Jeden na peletu, asi tak před hodinou a půl. Těžká, silná ryba prostě. Po 5 vteřinách mi spadla. A tadyhle na 2 kuličky bojlisů. Na 2 redhamry, teďkon jsem tady vytáhl už jako slušnou, asi z toho místa zatím největší rybu. Je vidět, že tam jsou nějaký lepší ryby, ale... Ale prostě ještě to není ta velikost, aspoň 10 kilo plus. No jasně, ty vole, tak je. Koukněte na pěknou kapříka. Hezký šupináč. Bojoval hezky taky. Jo, tak já z něj mám samozřejmě radost. Co vám budu povídat? Je hezký. Tak. Jdu ho pustit. Přátelé. Tak přátelé, já vás zdravím. A v noci jsem měl Brutus záběr. Jo, myslím si, že to byl možná i sumec. Nevím. Každopádně se mi nechtělo navazovat návazec. Tak jsem vzal jenom starý, který jsem měl. A teď to předělávám. Takže já vám teďkon, přátelé, teďkon vás naučím dělat návazec na ryby 15+, na pelety. Ale můžete to použít klidně i na boilies. Takže první, co jsem si zvolil, tak je 30-librová šňůrka. Slíknul jsem si zhruba 10 cm a navlík jsem si tam zarážku proti prokluzování pelet a boilisů. Jo, vidíte to, víte, co to je. Udělal jsem si úzel klasický. To samozřejmě všichni znáte. Takže tím jsem začal. A teď budeme pokračovat dál. Jak něco odnesete tady odsaď. Navleču si 2 pelety. Nejdřív teda navleču 1, protože jsou takový dlouhý docela. Se mi občas na tu jehlu nevejdou. Navleču 1 peletu. A 2. Tak. A dám zarážku na pelety. Tak, krásně mi tam nacvakla. Ty pelety si tu nějak srovnám.
například takhle, jo, a mám pelety na vlasu. Teď si vemu, já používám nejradši na velký kapry a ještě ke všemu, když čekám záběr od sumce, tak používám jedničku háčky. Teď si vemu jedničku háček, navleču si ho tam a tadyhle tu 20 peletů nechám takhle pod háčkem, víc není třeba. A dělám omotávky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A dvě zpátky. 14 omotávek a dvě zpátky. Ale prosím vás, neberte to tak, že vy taky budete dělat 14 omotávek. Záleží podle typu háčku. Jo, na tom strašně záleží. Tak. A utáhnu. A vidíte to? Tak. Takhle si to představuji. Háček se vám přetočí a píchne. Tak. Je novej, takže lepí krásně. Tak a ještě co? Co udělám? Nemám to připravený, ale musím to udělat. Funguje mi to dobře, tak to udělám. Je to smršťovačka. Já jenom, já mám nějaký velikosti a já si jen tak orientačně tam nasadím, radši bych to dělal z týhle průhledný, ale je to jedno, jo. Já si ji tam jenom nasadím, jestli mi tam vleze. Vleze mi tam, takže to je dobrý, takže si to rovnou můžu i naměřit. Takže já si tam dám takhle tu smršťovačku. No víte, že já ji tam můžu nechat celou, jako mohl bych ji kousek zaříznout. Já ji tam nechám celou. No tak, tak to je cajk. Takže tuhle smršťovačku teďkon musím smrštit. K tomu potřebuju vařič. A to musíme s kamerou níž. Do mého bordílku. Tak. Takže k tomu potřebuju tenhle vařič, trochu vody. A plyn. Mám tady. Plynovou bombu. A škrtnout. Tyhle věci všechny musíte mít. Šlo by to udělat zapalovačem, ale nedoporučuju, nebo doporučuju si to vyzkoušet. Asi se vám to nemusí povést hned. Tak, tady nám to zatím nevaří, no, ale ono začne, ono začne. Chce to čas, už to začíná. Tak. Já si to vždycky vyčistím, takhle. Takhle vidíte, jak mám udělaný ten háček. Tu smršťovačku a ty pelety, takhle to krásně vidíte. Už nám to začíná vařit. Tak, z jedné strany šup, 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 takhle pěkně, tak. A ještě, z druhé strany to projedu. Tak,
Tak koukněte, teď bych to měl, ale tohle se mi vůbec nelíbí. Já to potřebuju si vytvarovat, takže teď to ještě znova dám nad plyn. Tak. A koukněte, jaký tvar jsem si udělal. To se vám bude možná líbit. Někomu. Možná taky ne. Takovýhle krásný tvar. Možná tadyhle na tom to bude krásně vidět. A tohle je to, co funguje. Tohle z té kapřítla mi prostě nevypadne. Tohle to funguje krásně. Tak a přátelé, chytáme na pelety. Proto jsem zvolil 30-librovou potahovanou šňůrku, protože to může vzít sumec. A na toho sumce mám vyzkoušený, že ty pelety je lepší, když nejsou daleko od háčku. Jo? Mám to prostě vyzkoušen, funguje to líp, líp se ty sumci sekají. Ale zatím mi tady záběr nepřišel, i když dneska jsem měl opravdu, jakoby jsem cítil brutální tah, ale prostě vypla se mi tady. Takže mohl to klidně ten sumec bej. No a teď vlastně už jenom doděláme. Teď už vlastně jenom doděláme ten návazec. No ty krásko, tady loví sumci, to je mazec. Neskutečný mazec. To jsou rány, to jsou prostě torpéda. Tak. Takže tohle bych měl. Tadyhle mám starý návazec, z kterého můžu použít olovo. Víte sami všichni, že já rád dávám olova na návazec. Takže i na tenhle návazec dám olovo. A to první vždycky, ať je těžší. Tady zubama jsem ho tam přikous. Teď dám ještě tadyhle jedno. Tak. Tak, mám ho tam. Jo. Jedno, druhý. Au. Háček s peletama. Bombice. No a teď kon. Finální fáze. Finální fáze je ta, že si musím odměřit, jak dlouhý návazec chci. No zase letí pták, tak Eni štěká jak pitoma. Tak, tohle z toho mám zhruba 25 cm, zhruba. Tady, takže tohle je 50, zhruba, tohle je zhruba 50 cm. Tak já ho dám o kousek kratší, jo. Tak. Udělám si tady dva uzly. Nebo jeden dvojtej uzel, takhle jsem to chtěl říct. Jednou. Dvakrát. Obyčejný uzel, obyčejný. Je dobrý si něco vzít, třeba nůžky. A utáhnout, nebo někdo má dotahovač uzlů prostě třeba. Jo, tak to dotáhnout. Ten uzel, aby byl fakt dotažený. On se i zmenší. Tak to všechno líp funguje. Tak, tohle můžu odstřihnout. Takže tady mám návazec a ještě mi chybí. Ty vole. Tak, ještě mi chybí tenhle ten antitangle. Ten si tam chci dát a já si ho dám tadyhle z toho návazce, protože tenhle návazec já budu rušit. Ten už se mi nelíbí. Takže já si vemu
ještě co bych mohl tak ustřihnout tenhle konec. Je hrozně tenkej. Tady je veliký úzel. Takže si provlíknu normálně jehlou, si to provlíknu. Tak tady. Vidíte, že jak jsem ho ustřih, tak mi tam krásně šel. Jo, krásně mi tam sednul. Tak. A tady už mám připravený vlastně prut a rychlovýměnný obratlík, kam ho jenom strčím, vyměním a dám. Používám do koryta používám průběžný olova, mám to vyzkoušen, funguje mi to dobře. Takže do toho zasadím obratlík a drží. Ryba zabere, nasaje, kapr to nasaje, cukne, dá si prvotní zásek a já už tady vidím záběr nebo padák, takže samozřejmě nemeškám a jdu k tomu. Tak přátelé, hotový návazec na ryby 15+, takže jdeme ji chytit, jo? Jdeme chytit rybu 15+. Přátelé, dostal jsem záběr. Hned po tom návazci, co jsem vám ukazoval, tak jsem dostal luxusní záběr. Luxusní. Tyjo. Akorát upustili vodu, teď neskutečně. Takže, ale... Zde asi utopím. Tyjo, tohle je pěkná ryba. Pěkná ryba to je. Ty vole. Víš, elektromotor by se mi hodil. Neříkám, že ne. Já hlavně musím na tu vodu jet, protože tady je překážka ve vodě a já bych od tu rybu nechtěl přijít kvůli té překážce, takže radši jedu. Radši si za ní dojedu. Bude to kapr. To je poznat. A on možná nebude tak velký. No uvidíme, necháme se překvapit. Já už poznám, že to nebude ta úplně ta obrovská ryba, nějaká 17-18 kilo, to nebude. To už prostě poznám podle způsobu souboje, jo. To prostě tahle ryba to nebude, jako jo. Ty vole, radši mu povolím. Ty vole, ten dělá, ty vole, to bude možná sumec, ty vole. Ten mlátí, jak blázen. Ty vole, tam sliz? Hoši, je tam sliz? Ale neviděl jsem ho. Ne, to bude kapr. To bude kapr. Ale je tam sliz každopádně. Vidíte ho teďkon? Teď je vidět krásně.
Ale rybu nevidím, ty vole. Nebude velký. Nebude velký, nebude. No, kapříček, pěkný, ale zajímavý je, že je tam sliz teda na tom. Ale ono to mohlo cestou něco vzít, nějakou rybu, že tady těch ryb je hodně. No ten má 10 tady ten kapřík, ten má. Ten má určitě 10. No, to nemá, to nemá. To nemá. No, hele, není špatný. Nemá cenu chvátat, jo. To je zbytečný. Jestli ho mám vyndat, tak ho vyndám. Jestli ho vyndat nemám, tak ho nevyndám. To je jedna věc. A když ho uchvátám teď, tak se to promítne v podložce, jo. Takže nemá to cenu chvátat. Tak přátelé, jelikož já teď momentálně na břehu dělám stream, tak já vám asi tady toho kapra úplně neukážu, jako, protože nemám tu kameru kam dát, ale no uvidím, když tak to nějak zkusím poladit. Každopádně bojuje pěkně ještě, sílu má. A ten sliz mě docela zaráží. Ten dlouhý návazec vám vlastně udělá to, že ten kapr si jako, i když tam mám to olovo, který neodpadne, tak ten dlouhý návazec jakoby vhodně víc zaručuje to, že si ten kapr to olovo nevyrazí. Tu montáž, že si nevyrazí. Tak. Je tam, přátelé. Takhle jednoduchý to bylo. Máme tady kapra z orlíku. Pěknýho kapra z orlíku. Tak můžeme jet. Tyjo. No, tak. Tak jeden ke břehu. Tak přátelé, já jsem vám ukazoval ten návazec. Ten návazec jsem tam dal. Koukněte, jak je ten háček krásně píchlej. Jo, dvě peletky. A ten háček krásně píchlej. Vidíte to? To je bomba. Tak už mu to vypadlo. To je super. Já jsem nejdřív viděl sliz, tak jsem si myslel, že to bude sumec. Protože jsem tady měl sliz na vlasci. Koukněte, jo. Peleta jedna už je napůl rozpadlá, vyměním je v obě, ale jo. Uvidím, možná tu jednu nechám. Tak kapříku. Půjdeš zpátky. Oh,
Díky moc, ty vole, díky. Ne, buď v klidu, ti říkám. Buď v klidu, ty vole. Ty vole. Ty vole, ten je v křeči, já nechci ho zvedat, když je v křeči. Zase, prostě. Už poznáš. Tak koukněte. Koukněte kapříka, klasický orlický kapříček. Ten má 7,5 kg, si myslím, 8 kg. Nebudu mu zbytečně přidávat, protože víc nemá. Ale hele, v přímém přenosu krásná ryba. Záběr, viděli jste i záběr. Protože my teďko nejdeme ještě live stream. Tak a přátelé, to stačí. Já ho jdu vrátit do vody. Myslím si, že bombice. Tak kapříku. Ty už chceš, viď? Tak čau. No, koukněte to ráno krásný. To ráno je nádherný přece. To jsou nejkrásnější chvíle na celém Orlíku a v celém životě, přátelé. To jsou nejkrásnější chvíle v celém životě. Protože tyhle ty vzpomínky vás nikdy neodpustí. Nikdy. Tak, jdeme pokračovat v krasojízdě. Tak přátelé, teďkon jsem chtěl říct, že jsem chytka kapra, ale nechyt jsem kapra, protože přijela návštěva, vzácná návštěva. Ahoj všem. Vašek. Mám už kapra, přijel jsem a už je tam. Přesně tak. Vašek na můj průd zdolal kapříka, viď? Pěkný ho, dobrý, nezvedej ho tak moc, kdyby se to... Krásnej kapřík. Super. Tak jo, přátelé, my tady budeme pokračovat v krasojízdě asi do neděle. Možná, že třeba ještě o den díl, ale klesá nebezpečně voda. Tak... Takže určitě budeme tady na to dva, bude to snažší všechno, bude to jednodušší. No a Vašek už ho jde pustit. No. Proši dědečka mi. Cože? Aby mi poslal dědečka. Jo. Ano, přesně tak. Pošli dědu. Tak a to je z toho místa, kde chytám, teďkon tam mám zrovna dvě koule Whitehammeru. No tak z toho místa chodí zatím samý menší ryby, ale to je najednou. No, jsi pěkně mokrý, pokřtěnej. Jo. Tak jo, přátelé, my jdem na to, tak snad se něco povede. 4 pruty ve vodě, jednou taková šance. Tak zatím ahoj. Tak proto dojdi. Tak, dáme vodníkovi dobrotu. Ty krásko. Venco, já se tady s tebou zkazím, fakt. To víš? To je neuvěřitelný. My, přátelé, my dáváme jenom vodníkovi tady na Orlíčku. No, tak to se tady teďkon čeká jako velký asi ryby se čekají. Ty krásko. Hezky. Tak já se mám napít první, jo? Ty krásko. Tak to přidrž nějak. Tak přátelé, na zdraví. Vašku, ať nám to jde. Jo. Ty ale to je dobrý. To je fakt medový. No. To je dobrota. Tak taky na klop. Dvačka přijde. Dvacka, dobře. A jsem zvědavej. Je třeba mít velký cíle. No tak jo. Tak já jako popravdě nevím, jak tohle dopadne, přátelé. No ale myslím si, že špatně ne. Tak
přátelé, povedl se mi teď na kapří bonbon. Nádherný kapřík. Je to klasický malej liseček, ale koukněte se na něj. Je to řádkáč. Ale když ho teď vidím, tak si nejsem jistý, jestli přežije. Protože vám ho ukážu ještě z druhé strany. Ten má ukrutný boláky úplně do masa. Koukněte na ty boláky. Leni, pojď blíž s kamerou, až jakoby na detail. Ten mazec. Dobrý. No, světloučkej kapřík. Řádkáč. Nádhera, no. Tak. Tak přátelé. Teď nadešel ten okamžik, kdy už jsem z toho odebral tři kýble pšenice, ale prostě teďkon už mi ten zbytek pšenice tady štve. Jsem tady druhou noc, to mám namočený. Jelikož nevím, jak bych to přivázal a otáhl do vody, tak to prostě musím naložit nějak, no. Bez nevím jak. Ty vole, to nenaložím. To je moc těžký, ty vole. To asi nedám. Ty vole, to je těžký. No, ty vole. Jo, dobrý. Fuj. Trošku jako tady mazut. Malinko. Tak se umyju se v mazutu. Ty vole. To je masakr tohle. Bude večer a prostě moje strategie je jednoduchá. Když to tam dám přes den, tak to vyžerou malý ryby. Když to tam dám na noc, tak mám šanci chytit lepší ryby, ta by tam mohla najíždět. Jo, ale to je prostě teorie, no. Znáte to, ne? Teorie a praxe je někdy úplně něco jiného. Enuško, zůstaň. Já to tady jako... Ale on to nebude prdel, jako... To nebude prdel. To jako nebude prdel. Ty vole. Ty vole. Tak, syp se.